Dobrý, nahrává to. Tak čau, tady je Žarek Michal, vítám vás u mého čtvrtého tutoriálu a tenhle tutoriál se bude týkat toho, že se mě někteří z vás v komentářích, jak máme Lexi sérii s Lenin, tak se mě tam někteří z vás v komentářích, ale ve zprávách ptali, jak mají založit server na Lexi, že jim to nefunguje a podobný, tak či vám to teďka ukážu, takže si ten server budete muset stáhnout, budete si muset stáhnout tohle ten archiv, já už to tady mám stažený a stáhnete si ho z téhleté stránky, tenhle odkaz vám dám do popisku videa a tady jak máte tuhle tu stránku, tak tady kliknete na server download. Je, tady už se vám stahuje, já to stahovat nebudu. Vidíte, to má nějaké 46 MB, já to teďka stahovat nebudu, protože to není potřeba. Už to mám ostažený, tak jo. Takže si tady to stáhnete, tady ještě jednou server download, tady ten odkaz máte v popisku videa, že se vám můžete podívat. Tak jo, a až by to budete vystažit, tak si třeba na ploše vytvoříte novou složku a je úplně jedno, jak si ji pojmenujete, pojmenujete si ji třeba Lexi server, ale je to úplně na vás, jak si ji chcete pojmenovat. Otevřete si ten archiv, co jste si stáhli a tady vidíte, že máte nějaký složky, takže si dáte nejprve extrahovat do, najdete si tu složku, kterou jste si vytvořili, tady Lexi server, kejte, je to celkem rychlé. No, hotovo. Tak všechno. Takže tenhle ten archiv už nebudete potřebovat, ten už máte stažený. No, extrahovaný, takže ten už můžete smazat. Tak jo. A otevřete si tu složku, takže tady teď se něco teďka vytvořilo, takže si tady rozkliknete to launch, ne tady to popravdě nevím, co je SH, to si nejsem jistý, co to je za typ souboru, a rozkliknete si tady to launch. Tak, a už se vám to spouští. Víte, že to je celkem dlouho, než se to zapne a vytvoří všechno, takže... No. Miliarda řádků a stejně v půlce ani nerozumím, co znamená, takže... To mě na to neptejte. Prostě musíte počkat, až vám to dojede, no. Vidíte, že se vám tady vytvářej. A ještě tady to klidně zmenší, jak se pojďte, kolik to najednou je. Ale pojď, teďka se nám vytváří ten samotný svět, tady to prepowering spawn area. To musíme počkat, až to doběhne. Je to docela podobný tomu, jako jsem dělal svůj první tutoriál o tom, jak vytvořit server. Tak, vidíte, dám 23 vteřin to trvalo, no. A tady toho si nevšímejte, to stačí jenom prostě. Když vám píšete stop, tak mě vám to napíše to loading name, tak v podstatě server už je zapnutý. Te, se vám to ukládá. A se pěle, tady to vám to napíše, jak stisknete cokoliv. Já třeba, já vždycky mačkám enter. Tak jo. Tak a tady vidíte, že se vám toho spousta vytvořilo, tady to je s tím vaším světem. Ale my teďka potřebujeme rozkliknout tady to server properties a tohle. Tak jo, takže seed, jestli máte nějaký seed, tak si to napište, já nechám nějaký náhodný seed, IPčko, takže Hamachi, odkaz jasné na stažení Hamachi, bude to být taky v popisku videa. A tady si skopírujete tady to copy IP, tady na to prostě kliknete pravým a dáte copy IPv4 a to vložíte sem, tomu server IP. Tak, potom, co tady ty věci znamená, že jsem vám popisoval v mém první tutoriálu, je to úplně to samý, nic tady vlastně novýho není, takže se na to můžete podívat. Takže tak, tohleto, difficulty, no prostě, view distance, tady jak se to chcete pojmenovat, takže já třeba odmažu jenom to Ačko, takhle. Uložit. A na čím můžu vypnout, tak jo. No. A to je takhle skoro všechno. Takže teďka, když vám to předvedu, že to funguje, takže to znovu zapnu. Tak. Počkáme, až se nám to spustí, to asi můžu zavřít a předvedu vám, že to funguje, takže se otevřu Technic Launcher. Počkám, až se mi to spustí. Zadlouho to trvalo, to je mi jedno. Hlavně, když to funguje. A jak dlouho to trvalo, to je mi jedno. Vidíte, hotovo. Tady je loading ne, takže vlastně můžu zmenšit, co mi to tady neplete. Spouští se zatím Technic Launcher. Tady si se spustí. Já už. Modpacky. A tady si musí Demin Hexit nainstalované. A tady to už má, když hrám s Lenin a dám si hrát.
No zázrově to tam bude za svět, tyjo. Tak už se nás spouští, tady to si nevšimej, to se spustí vždycky prostě. A za chvilku to zase zmizí. A už se nám tady spouští Hexit. Mojang. Tak jo. No a to je v podstatě všechno, co k tomu potřebujete. Pak vám ještě jenom řeknu, jak si změnit velikost RAM, kolik ten server bude mít, že se tady do toho teďka podívám a mě to tady bude napsaný. Aha, ono to sem nevejde, no tak nic. Tak nic, takže to musíme najít tady. A sakra, kde to hledám, já jsem zvyklý ze svého, že já mám totiž všechny uložený servery, takže já potřebuju, tady to si jsem si chtěl posunout, ty ukaž mi šipku, na nic kašlo ty server. Server to tuším je. A mělo by to být ono. Tak to není ono. Tak to může být. A nic kašlu na to. Už nemůžu na to kašlat, ty krásu. V defaultním nastavení je, že si ten server bude brát 3 GB RAM paměti. Což pro 5 lidí, když tam budete takhle hrát sami, tak to bude bohatě stačit 3 GB RAM, ale pokud byste si chtěli nastavit víc, tak to vám potom ještě ukážu, jak na to. Takže tady stává multiplayer. A víte, server 20 lidí, nějaký ping teda, no. Je to rozklichnu. Tak se schválně zjistím, kde se spawnu, že? Zpět by mě docela zajímalo, co se schválně vygeneroval, ale to úplně něco náhodného. Sami jste dělali, že ten sice měl prostě prázdný, takže to je něco náhodného, tohleto. Víte? Oh. Trošku mi to připomíná ten náš server s Lernym. Aha. Co to je? Proč se takhle divně tý minimapě načítá znovu? No tam je hrát, ne? Tam ať nic nevím hrát. No tam není hrát, no se pletu. Na tý. Je. Ale medvěd. Já se chtěl úplně, co tam je, počkejte. A samo péčka nám se game mod 1. Tady se dělat nemůžu, že OP. Je, ten jde po mně, sakra. Not good. Nebo nejde po mně? Nevím. Ale tak divně ke mně běžel, takže radši. Fuh, tak jsem se tak, jak jsem nekoukal. Jo, tam je hrát, hele. Zrovna máte hrát, čili pokud by někdo chtěl sít s... No to není hrát, tohleto. Ale je to vesnička, s kovárnou. A to je nějaký dungeon, sice to není hrát? O, to je redstone tamhle, wow. Sice to není hrát, co to je za spawny tohleto? To ani nemá texturu v sobě. Ani něco tady to je za dungeon, takže pokud by někdo chtěl takovejhle sít s vesničkou, s kovárnou, zimní biomu teda, to si myslím, že nevadí. A s těmahle věcma, tak tady máte seed, takže si ho klidně opište. Máte ho takhle ve videu, tak jo. Jo, to na první sraz říkali, že se redstone generují takhle vysoko. Je to vždy takový zvláštní. Jo, ovšem zde je tady ten problém, takže jsem byste se musel dělat skládat torče. No to je jedno. Prostě tady máte pěkný dungeon, máte tu vesničku s kovárnou. Máme nějaký led, koukám dole, no nic, to je jedno. Tohle není pro zkoumávání hexy světa. To si můžu zavřít, takže vidíte, že to funguje. A jak bude to bude chtít jít vypnout, tak si ho napíšete stop. A máte to. A máte hexy server, teďka vám ještě ukážu, jak na to. Jak to udělat? Tohle Minecraft server, to si nevšímejte. Když si chcete dát víc nebo méně RAM paměti, takže já teďka předvedu jak na to, takže si otevřete Chrome. Je to Google. Jo a napíšete si ukit.org. Nevšimněte si ty adresy, já jenom potřebuju ten kód na to. Tu. A tady budete potřebovat tenhle ten kód. Celý samozřejmě. Říkám celý. Kopírovat, nemůžu zavřít, tady se dá vytvořit nový textový dokument. Otevřu si ho, vložím se to, co jsem si skopíroval. Ne, počkám, jsem to dělal blbě. Uložit jako, uložíte si to do té složky, takže Hexit server. Tady si dáte všechny soubory a tady napíšete run.exe
Ne, bojka, že to nemůžete ukázat. Tady to defaultně je nastavený pro jeden gigabyte paměti, ale pokud si chcete dát třeba 4 gigabyte, tak si se napíšete prostě 4G. A bude si to chcete v megabajtech, jenomže ale přesně nevím, jak je to číslo, myslím, že to je takové to číslo. Že tohle jsou přesně 4, samozřejmě, že tady nebude Gčko a Mko, jako megabajtu. 4000 gigabyte, kráso. A že tady to prostě takhle, myslím, že to je takhle, že 4 GB jsou 4096 MB a to si nejsem jistý, prostě si sem napíšete a doporučuji to psát v těch gigabajtech, pokud chcete mít jistotu, že to máte správně. Takže si sem prostě napíšete to jako 4G. A teďka teprve dáte soubor, uložit jako. Run.bat. Minimálně doporučuju ten 1 GB, těch 1024 MB doporučuju minimálně pro ten server, aby vám to moc nelagovalo. Tady to si můžu odstranit, tady teď mám ten run, víte, a tady mám 4 GB, předtím tam byly 3, teď tady jsou 4. Jasně, já vůbec, no nic, tak ještě jednou. Já jsem to zapomněl přejmenovat, samozřejmě takhle se vám to nespustí, takže textový dokument, vložit, tady si napíšete 4G. 4G, ovšem tady to je pro Bookit server, jenomže vy můžete ten spouštěcí, jasný samotný ten server je tady to hexy, takže se musíte napsat hexy, přesně tak, jak se to jmenuje, takže hexy, takhle. Teprve teďka to můžete dát tady to a on se vám to spustí. No aspoň se takhle děje, že to tam funguje, a tam jsou prostě ty 4 GB, teďka by byly pro to nastaveny, než dám. Run.bat, nemůžete to psát velkým. Tady jsem tam napsal velkým, to je jedno, takže tady to můžu dát ještě jednou smazat. A když to spustím, 4 GB, tak už se to spouští. Prr, tohle nevím, proč se spustilo. A to se tam ještě zavřu. Nejde to zavřít, no nic, ono to asi moc nebere. To je, tady už se nám to spouští. Takže... Tak. No víte, už se to samo zavřelo. Jo. Víte, takhle, jenomže tím, že jsem to zavřel, tak se to vypl automaticky ten server, čili když to zkusím ještě jednou. Ale jenomkrát já to nebudu zavírat, jenom si to zmenším. Úplně moc paměti nebere, kolik, no 55 MB si to bere paměti. Což je úplná pohoda. Víte, už se nám to takhle zapíná krásně. Battle Towers. Ha. No. Tak se zapni. Má 4 GB, asi nejde, to je málo. Jo. Hotovo, iCloud server má 4 GB RAM si bere. Což je víc než dost. Na 4 GB hraju s ledným a nikdy jsme s lagy problémy neměli. Hop. Tak. A tohle by to bylo tenhle ten tutoriál, bylo všechno, viděli jste, že to funguje, viděli jste, jak si to vytvořit, jak to tam strčit, takže co všechno si udělá, pokud chcete víc RAM nebo míň RAM, to už je na vás, prostě se napište, jaký číslo chcete, co jsem vám teďka ukazoval. Tak jo, a tady máte vlastní Hexit server, kolik to má, schválně. No, 167 MB, no. To je díky těm modům. No a to pro tenhle ten tutoriál bude všechno, koukám, že už to tady má skoro 4 hodiny zase, tak jo. Čili já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte ho hodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu, doufám, že vám tohle ten tutoriál pomohl, že už se mě, že vám to pomůže a že si budete moct stále tvořit takhle Hexit server pro kamarády, jak já přes hamači, to jsem vám ukazoval v první tutoriálu, čili si už tak najděte a podívejte se na to, tam se to detailně popisoval a zase někdy u dalšího tutoriálu, ahoj.